Andrej, jmenuji se Jakub Olbert a jsem ze Chcíplého psa. Ve čtvrtém dílu našeho pořadu se dozvíš o tvém trestném činu, STBácích a o našem konečném řešení. Takže první bod tradičně, co se ti minulý týden nepovedlo? Nepodělil jsi se s komunistama, tak ti na to nemávli. Nepodělil jsi se ani s opozicí, tak ti taky na to nemávli. Podělil jsi se ale za hejtmanama, ty ti na to mávli. Zavřel jsi dva okresy. Do Německa díky tobě můžou dnes už jenom sestry. A co jsi teda způsobil svému těžce zkoušenému národu, který už rok je zavřený pod tvým vedením? Ohnul si ústavu. Udal si z ní trhací papír, udal si precedent toho, že ústava není ten hlavní ústavní pořádek, který řídí celou naší společnost. Porušil si několik paragrafů. A například 329. Zneužití pravomoci úřední osoby. Sazba je tam 5 až 12 let. A propadnutí majetku. Což by v tvém případě dost pomohlo státnímu rozpočtu. Ale také nemám rád, když se jenom kritizuje. Přinášíme je řešení. A proto jsme se my v Chcíplým psovi jednomyslně shodli na jednom zásadním řešení. My tě svrhneme. Pád nouzového stavu. To, co jste předvedli ve čtvrtek v Poslanecké sněmovně, byl výsměch všem voličům. To, že opozice nemávla na prodloužení nouzového stavu, mě nepřekvapilo. Ale to, že mlátička, bývalý STBák, který 17. listopadu mlátil studenty, křičí na druhého STBáka, že krade, po tom, co mu čtyřikrát odmávl nouzový stav, no to je absurdita, kterou jsem v životě neslyšel. Po 32 letech od pádu komunismu. Co jsi čekal, Andrej? Tvá arogance dospěla do výšin, kam ani ty komunisti už nedohlídnou. Dostali jsme se do sevření moci jednoho nemocného člověka, který dnes a denně říká slovo já. Zrození nouzového stavu. Po dvou dnech chaosu, hygiena, hejtmani, nouzový stav, vláda, kdy občany neměli vůbec šajn, co bude. Jste v neděli zatlačili na hejtmany, ať požádají zpětně vládu o vyhlášení nouzového stavu. A vy jste nakonec vyhlásili nouzový stav. Zapomněl jsem na něco? Jo, zapomněl. Na ty vlekaře. Na ty lidi, kteří si předzásobili svoje podniky. Na ty kluky, kteří šli zase zpátky na hory, aby rozjeli to svoje podnikání. A kterým si v neděli večer řekl nic. Nebude nic, pánové, protože dalších 14 dní vás zavírám. Zavírám vás do vašich domovů, zavírám vás do vašich okresů. Vaše děti budou nadále zavřený doma na distanční výuce. To si jim zase udělal. Plivnul si jim do tváře. A proč? Poslední bod před rozloučením. Tady mám, Andrej, pro lidi. Vím, že tento pořad je směrovaný hlavně k tobě, ale tak jako minule, i dnes tady mám výzvu. Vyzývám vás, poslanci, senátoři, soudci, novináři, ale i všichni obyčejní lidé, postavte se a chraňte základní zákon České republiky, kterým je naše ústava. Ústava, která nám má zaručovat naše svobody a naše práva. Ústava, která je dnes a denně ohýbána tebou, Andrej. Postavte se do svých dveří a čelte náporu tohoto nemocného člověka, který svoji moc a svoje ego povýšil nad tento základní zákon. Andrej, na závěr
bych se chtěl rozloučit a věř, že nechci, aby mezi námi zavládla nějaká antipatie. Náš pořad beru jako argumentační souboj. A těším se na příští týden při pořadech. Čau lidi a čau Andrej.